že si kopíme hodně eggů. A kde ještě jsem avatar? Mogl, ne. Tady. Takže jdeme na to. Tak. To buglo trošku nic. Dobrý. Dobrý. Takže... Těšíme se na to? Ano. Těšíte se na to moje... Takže jsou na to x-coiny? Ne. Takže trošku nějaký normální, jako jak každý vidí, ale... Nikoho jako nezajímá. Je to... Ne, počkej. Ne, dám něco lepšího. To je nějaký basic. Zkusíme něco tady. Z toho. To si necháme na pak. Dobrý. Tak co můžu se tady? Na to 500 milionový. Tak jo, dám si super lucky boosty. Tak jo. Nebudu se to najít jenom. Tady, jo. Takže 102. A to jsou to ultra lucky boosty. Tak jo. Jdem na to. To bude nepříjemný zvuk, sorry. Dobrý. Takže máme do sebe hodin tohohle. A můžeme se to pustit, takže... Můžeme to nějaký dobrý docela. A ten zvuk. Ježišmarja. Tak. 3, 2, 1. Ne. Mě nestačí na další. Dobrý. Slime, kolik má slime? O 13% tam, to je. Napíšeme si tam krásně slime. A ten zvuk, ježiš, slime. Mám pár slimů. Další. A ten zvuk, promiňte. Dobrý. Potřebujeme tam toho. Dobrý, takže... Please. Fox, to je... Jak zácík. 3% tam... To lepší. Tak. Slime. Oh my god. Power dál. A pak mám štěstí. Šrbina, tady to, teď. Uka. Já mám full inventory. Uka, kolik mám inventory. Jo. Zrovna bych se autodelight na basic. To neměl dělat. Tak jo. Ne, je tady, tady. Basic. Tak. Ale teď jdeme zkusit vzácnější. Takže jdeme na to tady. Oh my god. Jste připraveni jeden bilion coinů? 3, 2, 1. Co já mám full inventář? Vlastně jo. Taky smaže. A, takže tady bychom se museli. Boom. Boom. Boom, boom. A boom, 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 boom. Boom, boom, boom. A tady ty další. Dostal. Jo. Pojď. Dobrý. Ty golden se nechám. Dobrý. Tak. Já mám 3, 2, 1.
Vámonos a Infernos. Infernos. Vamos. Pořádné dost. Jeden video nemoc málo. Myslíte si, že mi to stačí? Vůbec. Musíme víc. Tak jo. Takže. Nějaký coiny. Hoď. A taky hrozný zvuk. Dobrý, máme coiny. Ty diamanty. Ale jdeme trošku dál. Samurai Island? Ne. Jdeme do tech shopu. A pak půjdeme na tým ultra mega. Tak jo, dobrý. Máme kolik? Jo, to nám vystačí. Krásně. A. Ah. Dobrý. Řekněte, to jsou 5 milionů. Měl bychom to... Jo. Uka. Kočet kat. 69, uka. Já to chci dělat, kočet kat. Uka. Ne. To byla basic, co? Chci dáme basic bridge. Dobrý. Máme další. A tak je kde? Jeden bilion, docela dobrý. To je vzácnější, ale. Je to docela dost ztrácen. Takže byl jsem rád za like. Hagrid či dragon? Někde. Počkej, to je docela dobrý. O. Biliony. Mám to ještě jednu radši. Please. Počkej to do. Basic. Do. Já to půjdu dál. Ještě. Tak jo. Jdeme do Kaspar. Jdeme do... Ne, jdeme do Kaspar, guys. Protože budem potřebovat tam nějaký ještě. Tak. Dobrý, takže... 4 biliony. Já to zrovna teď nemám. 1 bilion, 3 milionů, a zkusme tady to, tohle, tak jo, pojď, safety cap, jdu na kolik, nic moc, aha, tak musíme teď tohle, a nic. Jde? Epic. Ukaž. O, už ještě čtyř. Takže tady to jsme dostali nějaký docela dobrý. Ale to vybrat. Hele, jen ten je docela dobrý. To je špatný. Ale jak vy víte, to je dobrý fanoušci. Tady nás trvnovali, jsme za 3 trvnovali, 70 trvnovali, 61 trvnovali. Ale doufám, že se vám video líbilo hodně moc. Nezapomeňte dát like, odběr. A to je všechno pro toto video a ahoj.